Jinak jsem ostříhanej, možná jste si všimli, říkal jsem to na livestreamu, tak abyste se nedivili. Ne, nic dramatického, ale myslím, že to bude akční, protože samozřejmě, jak víte, tak já jsem raváč a hraju na normál. Tak, šípy mám nějaký vůbec, dva. Jo, tak to je hodně šípů, Jirko. Já to pak udělám tak, že tam bude jako mříže, nebude se tam dát normálně vstoupit do té jeskyní, udělám to nějak jakoby pěkně. Takže to mám v plánu všechno, aby se to nedalo jakoby projít ani pod zemí k nám do našeho království. Tady už to osvětlení jak vedne, to je super. To bude docela dost těch creepů všeho. Ale... Ty vole, já jsem se lekl. Já jsem ho neviděl. Tady to je zastavo, tak to je dobrý. Jo, tady torče, tak tady jsem musel být. LOL. Tak tady jsem musel být, tady torče, tak to vůbec nevím, ve kterým díle, jestli jsem nějakým byl. Ahojda, já jsem Jirka a vítám vás už u 40. dílu z mého Let's Play z Minecraftu, z mého království. A na co jste se určitě všichni těšili, tak je to tady. Konečně jsem vám dal save mého království, mé mapy, všeho toho, co tady vidíte okolo mě. A naleznete ho dole v popisku videa. Tam je odkaz na ulož to a tam si to můžete stáhnout, nahrát si to k sobě do Minecraftu, do složky Minecraft a do saveu a zahrát si to, pustit si to. Pro ty z vás, kteří neví, jak se to dělá, zkuste si to najít na Google někde a nepište mi prosím o to, protože kdybych měl každému popisovat, jak se to dává, tak se z toho zblázním a není to zase tak složitý, takže to určitě zvládnete. Další věc, co jsem chtěl říct, tak ten save, jak diváci, kteří už mě sledují pravidelně, ví, tak nedávám jen tak, dávám ho s tím, že jsem ukryl tajný poklad. Ten tajný poklad jsem ukryl tak, že nemusíte rozbít žádnou kostičku. Poznáte ho tak, že je to truhla, ve které je umístěná knížka s nápisem a s tajným kódem, který když mi pošlete na facebook.com/jirkakral.cz, tak jako první, a budete jako první, tak si můžete se mnou zahrát jakoukoliv hru, co si vy vyberete, já si to natočím video, udělám nějaký sestřih, tak jako jste mohli vidět z 10., 20. i 30. dílu, kde jsem hrál s fanouškem, různými fanouškami a různý hry jsme hráli. Takže určitě to stojí za to, zkuste to a třeba budete první. Myslím si, že to není úplně těžký, měl jsem i těžší ty poklady, ale zároveň si myslím, že to nenajdete jen tak omylem jako třeba první poklad. Ten druhý si myslím, že byl zatím nejtěžší, ale nemusíte nic bourat, to bych chtěl říct v první řadě, že nemusíte bourat žádnou věc, žádný, já si umím ještě meč tady, jo, tady mi bude stačit, nemusíte bourat ani jeden blok a zároveň bych vám to chtěl upozornit, kohokoliv, nebo kdokoliv, kdo zbourá jakýkoliv blok v té mé mapě, z toho důvodu, aby se dostal k pokladu, tak nevyberu. Ježíš, čau, Franto, nazdar, co ty tady takhle si stojíš na bedně? Chudák villager nám tady zbyl sám, ostatní jsou fuč. Co jsem chtěl říct dál, tak v tomhle tom dílu na vás mluví hrozně moc prozeb a hrozně moc věcí, které s vámi potřebuji vyřešit. První z toho je, že tohle by mi mohlo stačit sebou snad. Vemu si ještě, no nebudu si brát už nic. První z toho je ten poklad, můžete to zkusit, určitě budu rád, když to zkusíte a když se vám to povede, popřípadě se to aspoň pokusíte. Kde pak se tady vzal ty? Parchante. Tady někde se spawnus, jo? Že by tady bylo moc tmavo na tebe. Že se tady spawn... No, tady není točka, jak je to možný. Tak. Ale já jsem chtěl ještě... Tam je Enderman. Vpravo, nebudem se na něj dívat teďka. Já jsem chtěl ještě jednu věc od vás. A to je to, že jsem vám chtěl poděkovat za to, kolik lidí bylo na včerejším livestreamu, bylo to neuvěřitelný a opravdu vám to moc děkuju, byl to livestream s gamerem, který sdílel i Pedro potom na svém Facebooku, protože jsem dělal srandu, že když tam budu mít 3000 diváků, takže se vyslaču do naha, nepovedlo se, takže jsme to nepřekonali. Za to bych vám chtěl moc krát poděkovat, chtěl bych vás poprosit ale tady o tuhle věž, tady tuto věž jsem tady postavil a nelíbí se mi, jak je udělaná ta střecha.
Nechci mít takhle. Zkoušel jsem různý ještě motivy a chtěl bych vás poprosit, že jestli si dá někdo tu práci a třeba si opravdu ten svět můj stáhne a má zájem mi navrhnout lepší střechu, tak se rád nechám inspirovat. Je to dost složitý tím, jak je to kulatý, možná by se to dalo vyřešit i tak, že by to nebylo kulatý, ale nevím, tohle se mi úplně nelíbí, nelíbí se mi, že to nepřesahuje ta střecha, nebo že to tak jakoby navazuje, ale jako není to úplně nejhorší, ale mohlo by to být lepší, takže pokud jenom máte nějaký nápad, a vím, že mám hodně šikovných fanoušků, že mi posíláte nějaký návrhy, tak se nebojte, nestyďte se a určitě mi něco takového pošlete. Co jsem vám chtěl říct jako další věc, tak je to, že hradby jsem do saveu nestihl, i když jsem to dělal každou noc, co jsem měl čas, tak jsem, a nedělal jsem jiné věci, if you know what I mean, tak jsem se snažil to nějak udělat a nestihl jsem to, takže bohužel jsou v takovémhle rozestavěném stavu, bude dodělávat, budu tady dělat strážní věže v určitých úsecích, takže to nás určitě čeká, nebo mě teda za kamerou, myslím si, že v let's playích a v livestreamech už toho bylo dost s hradbami, takže to nikoho nezajímá, to nechci dneska dělat a zároveň jsem vám chtěl říct, že většina z vás asi teďka právě jenom poslouchá můj hlas a snaží se najít můj poklad, proto si zvolím opět jako tradičně na ten 40. respektive ten každý 10. díl si zvolím takovýto odpočinkový let's play, kde nebudu úplně moc jakoby dělat nic důležitého, co by bylo potřeba vidět. Ale chtěl bych si skočit a zároveň jsem chtěl říct, že kdo mě poslouchá, tak v průběhu let's play samozřejmě má výhodu, protože uslyší nápovědy, které budu říkat. Ty nápovědy budu říkat čistě náhodně a nebudu říkat, že to je nápověda, ale budou to takové mé rady nebo takové mé doporučení. A jedno z doporučení je určitě to, abyste si prošli všechny nové stavby, co jsem si postavil, i třeba tu nejhezčí, ze kterou jsem nejvíc spokojený, jako je přístav a tady ten vstup do dolů. Myslím si, že by se vám to mohlo líbit a mohlo by se vám to hodit třeba. Zároveň bych vám chtěl říct, že v dnešním díle budu se snažit najít nové biomy a to je další věc, o kterou bych vás chtěl poprosit. Pokud někdo z vás by chtěl, tak se můžete pokusit taky najít nové biomy, tím myslím mesa biom, kde je klej, a tím myslím ten zimní biom, kde je led, tvrzený led a ještě něco je tam, sníh nebo já nevím, co tam ještě je, tak ten, kdybyste se pokusili najít a napsali mi třeba souřadnice, kde jsou, pokud je nenajdu v tomhle díle, tak si ušetříme hodně času, jak vy, tak já. A co tamhle je nahoře? Se mi zdálo, že tady bylo nějaká... Tyjo, co to tady? To je tady... Aha. Jo, jasně. Dobrá. A tohle tady proč? Jo, to je, jak jsem to přegenerovával. Hustě, a to jsem nešel nikdy takhle na sever. Já jsem myslel, že jo, tak to jsem vůbec nevěděl, že tady je tohle to teda. Se přiznám. Wow, to je super. Tak jak jsem to přegenerovával, aha, tak já tady pak budu muset nějak srovnat, udělat nějak čistší. No nevadí, aspoň tady můžu natěžit další stone. Tu místnost na ten stone, ta je už úplně obrovská, můžete se tam i taky podívat, jako. Nevím co s ní, musím to vymyslet, nebo mi napište, co bych s ní mohl dělat, je to fakt hodně v tomhle díle na vás. A budeme se přemístěvat pomocí Ender Pearl, protože já nechci, já si ale udělám i loďku. Protože já nechci, proč se mi to nenačítá takhle, options, kde to je, video settings, a tady max frame nepotřebuji takovýhle, to dáme si jenom 60, ani ty nepotřebuju, ale čanku chci mít prostě 12, to mi načítí 12 čanku, option, video settings, načítím jich víc, načítím jich víc těch čanků, ať vidím co nejdál, tak. Budeme se přemýšlet pomocí Ender Pearl, protože to je nejrychlejší. To je i ten důvod, proč jsem si nevzal armor na sebe. Jak jste si mohli jistě všimnout, že tady běhám takhle v krásném skinu. Hopla, tady jsem si vyrobil sám mimochodem. Pro ty z vás, kteří to nevíte. Tak, najdeme se. No a chtěl bych najít... Hop. Oh. Chtěl bych najít ten... Mesa biom. Já půjdu na sever.
S tím, že já vím, že mám na nějaké té 110. a minus 120. nebo tak nějak mám tu základnu, takže tam se pak vrátím. Důležitě je Z-ko, to je to, aby jsme se drželi tak kolem stovky. Se drželi na Z-ku kolem stovky a myslím, že to zvládnem. Každopádně jsem se hrozně těšil na natáčení, omlouvám se, že teďka jsem neměl tolik úplně času, ale vy to jistě chápete, jo, v savaně neprší, jo. Jo, v savaně neprší, na poušti, na pláži prší a savaně ne. No tak to je super, to je ideální pro někoho, kdo nemá rád déšť, se ubytovat zde, když zde neprší. Hop, a leď, enderperlo. Někdo psal v minulém díle, že Jirka je jediný, kdo má ender farmu a používá enderperly, je to tak? Málo kdo umí, nebo je na to zvyklý, používat enderperly a mě to hrozně baví. Samozřejmě ono je to z toho důvodu, že ty enderperly nejsou úplně vždycky spolehlivý. Občas můžete hodit enderperlu do lávy a není to úplně dobrý. A hop. A tady na vodě se úplně používat nedají. Tak. Hop, hop, hop. Jinak bych chtěl říct vám všem, co se snažíte právě najít můj poklad, že je určitě dobré jít po červených světýlkách, protože ty vám pomůžou. A zároveň jsem vám chtěl říct, že pojď. Že si myslím, že budete koukat, co tam naleznete v tom prostoru, kde se nachází ten tajný poklad. Ještě tak bych chtěl říct stejně, že tam musí napsat, že to je čtvrtý poklad, tak poznáte, že to je ten pravý, ten není nějak starý a ten, který já vás chci. Tak 130. Ty, já jsem se tak těšil, že mám nám ten save, až si to prostě projdete, až si zkusíte najít ten poklad, až mi zase napíšete na Facebook, až prostě budete. Já nevím, jak to říct, prostě až prostě to budete zkoušet, až jak prší, tak mi klesly FPSka. Nějak na 20. No nevadí. Tady se mi už generuje nový svět, tak je to taky tím. Samozřejmě, ale nám to nevadí, protože tady úplně nedělám nic důležitýho. A tu. No, zatím za. Satí, za satím. Já říkám, já jsem řekl satím. Dvakrát po sobě řekl satím místo zatím. Tak, zatím. Zatím. Nám. Co jsem tu chtěl říct? Nevím. Já nevím, co jsem chtěl říct. A hlavně jsem se třikrát přeřekl. Zatím jenom samá voda, no. To jsem chtěl říct. Nic. Zatím nemáme štěstí. Tyjo, kdyby to jako nebylo úplně daleko, bylo by to super. Já jsem si nevzal obsidian. Mám kverík s vodou? Jo, super, aspoň, že to mám. Obsidian si pak natěžím tam, klidně. No, protože já samozřejmě pak budu chtít pomocí netheru se dostat zpátky. Nebudu chtít zase cestovat. Tady. No, co je tady? Hele. Ale zase to není načtený. Hej, klidně může být nějaký dobrý biom a já ho neuvidím. No. No, každopádně já věřím, že vy mi pomůžete. Já věřím, že... kde mám enderperly? Hej, loďka se mi rozbila. Jo, a ze světlého dřeva jsem získal tmavý. Dobrý. Dobrý vědět, to je dobrý na množení, nebo na předělávání světlého na tmavý dřevo. Ne. Ne, zase voda. Nevím, proč by to někdo dělal, proč by někdo předělával světlý dřevo na tmavý, ale nevadí. No, plav, loďko, plav. Jo, a držím cetrlo, tak to plave rychleji. Hustý. Takže já můžu s cetrlo plavat rychleji. A ještě se i najíst. No, to je super, tak plavem. No,
Zatím stále oceán. Ocean. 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 Ach jo. No, ještě jsem chtěl říct jednu věc. Co jsem měl na jazyku? Poděkování, to jsem řekl. Chtěl jsem vám říct to. To o tom pokladu, to jsem snad řekl všechno, pravidla a všechno. Počkat, trošku se zdalujeme z kurzu, 120 chci držet. 120! Jirko. Potom jsem chtěl říct. Co ještě? No, o tom, abyste se určitě podívali do toho přístavu. Potom jsem vám chtěl říct, abyste jedli zdravě. To je určitě podstatná věc. No, a abyste mi pomohli ten mesabajom a abyste... ještě něco jsem chtěl. No, nevím, co to... Prosím. Hop. Co to je? Extreme Hills? River? Tak takhle pá řeka, jo? OK. OK, Minecrafté! Beru to. Taiga? OK. Ten déšť je... To až teďka dopadlo. To jsem se... Ty krás, jsem se dostal někam. To tady to vypadá dost nebezpečně. Nezabiju se... Ne! Já umřu! Půl srdíčka, ty kráso. Ne, prosím. Co je písku? Hele, já mu dám kost. Pojď sem. Nic? Pojď sem. Jo! Pojď! Na cenu. Už mě chránit. No, pojď. No, neštěkej a pojď. Jak mám pojmenovat toho psa? No, nevím. Potřeba někam tam dospadnout. Ještě je nebezpečný tohle. Tam jsou zombíci, už je vidím. Ale žádný nový biom nevidím. Tady byla láva, ne? Ale že to je láva. Jo, super, já mám štěstí. Ale já nechci ten obsidian teďka těžit. Ty krás, to je dost velký lávový jezero. Hoří to. Pryč. A to počasí mě fakt štve. To počasí mě normálně, regulárně, jako štve hodně. Hele, tady je ten břízový lesík. Co oni dělali teďka novýho, takže břízy už můžou růst jedna vedle druhé, jako Oakwood. Nevím, jestli to tak i u klasického spruce dřeva, tmavýho. Ale vím, že borovice předtím museli, že břízy předtím museli mít 4 bloky od sebe. Já, dobře, pejsek. Že museli mít 4 od sebe. A to změnili, to teďka už nemusí být. Ty kráso, to je dobrá hora. Wow, pěkný. Hele, co bych si udělal postel? Co holky vy na to tady vytří? Vám to se moc líbit nebude, že? Já tady nechci umřít. To je... Dobře, pes. Dobře, ty. Pesane. Dám si postel. Tak a dám ty další dvě. Nemám ty další vlny. Já nemám u sebe. Ne. Aha, jsou tady. Tady jedna. A ta druhá? No nic. Holky. Bohužel. Nemůžu najít tu vlnu. Tak. Mě štve jako všechno tady. Ten déšť. Ty příšery, tak se to všeho zbavíme. Tady si udělám takhle. Tak si udělám tady takhle to, postel. Pozor. Tak, hlídej! Dnešní díl bude kratší, bude mít takových, si myslím, 25 minut.
Já doufám, že jo, že taky. Jo! Viděli jste to, jak jsem ho klepal? To vůbec nevím, já jsem ní neměl psa. To je hustý, ani v real lifeu, ani v Minecraftu, nikdy jsem psa neměl, ale tohle to je hustý, jak se oklepal. A jdu teďka trošku shaderem, že? On vychytám tím směrem. Hele, hop. A jsme nahoře. Čau krávy, co vy tady děláte nahoře? Jste se trošku bláznili, ne? Pro boha. Ty kráso, Extreme Hills, pecka, tohle je super, neskákej dolů. Čekaj, já tam hodím Ender Pearlu, tam je těsně, ne, teď jsem na 2500. Jo, až za tu vodu, hostě. Já potřebuji na druhou stranu. Ne. Tak já jdu úplně blbě. Já jsem nějak otočil směr. Já potřebuji tam. Tam. Těsně jenom, jdu správně, že jo? Ne, tam se to dočítá. Tak tam. Jirka zabloudil. Tak ho potřebuji. Tyjo, tady to vypadá epicky, tady tyhle ty věci. Všechny tady ty. Se tady vygenerovali. Tak Zetko potřebuji držet na 120, to vím. Ne, já jsem si to je ledový biom, tady jenom chybí to. Chunk na četlej. Ach jo, to je nuda. Já jsem obcházel tu hrudu, tam jsem se možná zamotal trošku. Tak já se najím. No, mohl bych objevit i nějaký koně třeba. Lepší. No zkrátka cokoliv, jako by se hodilo teďka. No. Máme crafting, tak nebudeme tady divočit. Uděláme si normálně zase loďku. Hop. No. Dobře. To dalo teda zabrat. A co pes? Ten se záma teleportuje potom. No a tamhle tím směrem by se měli teda. Zetko drží na 120, já jsem teda hodně uhnul ze svého směru. Wow, to je něco generuje. To není ta tajka, tak to je samo. Víš, že jsou ty dva bloky ve vzduchu. Tamhle jeden blok, tady dva bloky. No nic moc to generování pořád ještě. Tohle se mi líbí, tady ty skály, jsou taky hodně ostrý, ale jsou to byly útesy, ne? Jo, Stone Beach, aha. Hezky ten grill tady, to je fakt, ale nechápu se dělat ty krávy, jako na planinách se už tolik nespawnujou a spawnujou se tady v těch horách, to je prostě smysl demence. To je... Wow, tady ty útvary, to je jak Amplifit. Ty kráso, to je dobrý. To mi to asi úplně nelíbí, protože ten grill jako ze vzduchu, no. Budíš, ještě to má nějaký mouchy. A tamhle mi zajímá se tím kopcem, to se dozvíme, tam mám port Ender Pearla. Hop. Co je tady? Tak, co je tady? To jsem nebyl já, to bylo ve hře. To brknutí na konci. Půjdeme podél pobřeží. Já nevím, jestli čím dál to letí, jestli mi dává větší damage, ale myslím si, že ne. Tohle je zajímavý les. Tohle je Extreme Hills, jo. Tohle je Extreme Hills. To mi nedá nepřipadat nějak extrémní. Ale zajímavý, že stojí ty borovice s těma... S těma nomaj... tady? Wow. Tady ty borovice jsou hrozně vysoký. Tajga. Tak to jo. Tady ty přesličky velký. Dvojitý. Věc úplně zbytečná, ale tak budíš, OK. No. Škoda, že třeba vy teďka už jakoby je blbý, že já nevím,
Mně se třeba někde nedávám blíč, jako už jsem docela 3500 bloků, to už je dost, jako. No tak ještě půjdem. Je to přece jenom hledání, je to potřeba, říkal jsem to, slíbil jsem vám to a je to takový jako taková věc, u které vy můžete navíc hledat ten poklad, ale je taky hledám. Ale ne poklad, ale hledám to. No. A jinak bych vám chtěl ještě říct takhle ke konci, myslím si, že už kdo to nemá do teďka najít, tak mu můžu ještě poradit. Určitě to není nikde v okolí hradeb. Jedná se o archeologické nálezy, které objevili já a další villageři, kteří se pak ztratili a umřeli potom, proto už tady vlastně nejsou, v té hlavní šachtě. Takže tam někde bych hledal asi. To je tak jako nejvíce, jak vám můžu poradit. Tak, robím si lodičku. Hop, shop crafting item. Takže tak. A jdem. Ještě zkusím nějakou pevninu projít a já si myslím, že už to je 25 minut. Já si myslím, že už je to 25 minut, nemám tady nikde hodiny, nevím. Myslím si, tak mi to přijde. A doufám, že nekecám, no. Já si myslím, že tak nějak jsem před půl hodinou přišel z práce, že by to tak nějak mohlo být. Blbě se to komentuje, když takhle jakoby tady nic není, když jsem na moři. Co mám říkat, no? Já jsem rád, jakoby, že jste si stáhli můj save, kdo to udělal, nebo že se vůbec díváte hlavně. Ale zase je to takový, že to napomínavý, jestli to najdu nebo ne. A já bych byl hrozně rád, kdybych to našel, už jenom kvůli vám. Těm, co se díváte až sem. Hop, hop, hop. Tady ty růže jsou super. Ty krásce jsou hodně dobrý. To se mi fakt líbí. A kde je pes? To už jsem neviděl, ani nepamatuju. No, třeba se někde zase objeví. Wow! To je pěkný tady ty roklinky, mně se to fakt líbí tady ty věci. Tak, hodíme tam enderpearl, uvidíme co za kopcem, za obzorem. Chtěl jsem říct, že to nějak dlouho padalo. Už víme proč, je tady řeka. Ne! No nic, já se zapíšu do souřadnice a musím se sem dostat. Je to někde pod vodou, takže to bude určitě hrozná zábava to hledat. Já to za kamerou najdu snad. Tak jo, já vám děkuji za zhlédnutí, doufám, že se vám tenhle ten díl líbil. Pokud jo, tak dejte palec nahoru a hodně štěstí všem, co se pokusili hledat můj poklad. Ještě jednou připomínám, napište mi to na Facebook, facebook.com/jirkakral.cz, kde si mě můžete i přidat a já vám za to budu vděčný. Mějte se pěkně a u 41. dílu se na vás budu zase těšit. Tak jo, ahoj dál! Ty krás, já tam nechci jít znova, těch 6 bloků. Bo. No to je masakr tohle. To je masakr.